Pojďte se podívat. Co tam máš? Signál ze země vzdálené 15 světelných let. Mají tam festival o vědě a technice. Konečně budu vidět víc než ostatní. A víš, že oni už tam jsou o 15 let napřed? Týden vědy a techniky. Největší vědecký festival v České republice. Nyní už mi dovolte přivítat pana přednášejícího, pana profesora Václava Bunce, který k nám přišel z ústavu z Fakulty tělesné výchovy sportu Univerzity Karlovy v Praze, pardon, a zasvětí nás do tajů přednášky s názvem Pohyb jako prostředek kultivace člověka. Přeji příjemnou zábavu a předávám slovo. Takže v prvé řadě dobré odpoledne. Jsem rád, že jsme se tady sešli v takovém počtu a já bych si dovolil soustředit vaši pozornost na téma, které v České republice je hodně diskutováno, velmi často je podceňováno na jedné straně, na druhé straně je přeceňováno. V první řadě mi dovolte použít dva citáty. Ten první je z oblasti školství, protože já jsem z Univerzity Karlovy, tedy povoláním kantor. A je třeba si uvědomit, že už na začátku 17. století si uvědomil Jan Amos Komenský, že každodenní pohyb je nezbytnost. Není to nezbytnost, že si musíte dojít na koupy nebo utíkat před někým, když vás někdo honí, nebo v minulosti, když lidi honili, aby si uživili. Ale je to součást každodenního života, budeme se o tom chvíli bavit dál. A druhý citát, který je tady velice zajímavý, to je německý filozof Schopenhauer, který definoval zajímavou větu, že zdraví není všechno, ale bez zdraví je vše ničím. Ten pohyb je součástí takzvaného aktivního životního stylu, nebo někde také se dá říct zdravého životního stylu. I když já ten pojem zdravý životní styl nerad používám, protože tam už kvantifikujeme, hodnotíme a ona je otázka, co to je zdraví. Tady je zajímavá věc, že poslední definice WHO definuje zdraví jako nepřítomnost nemoci a schopnost vykonávat volnočasové a pracovní aktivity. Jinými slovy, jestliže nejste schopni, když chcete jet na kole, ujet třeba 5 nebo 6 kilometrů a přitom jste naprosto zdraví, tak už z tohoto pojetí, z této definice nejste zdraví. Protože nemůžete dělat, co byste potřebovali a co slouží takzvaně ke kvalitnímu životnímu stylu. Pohyb z tohoto pojetí, to znamená pohyb jako takový, je základní projev lidské hmoty. To znamená živá hmota, ať už je to zvíře nebo člověk, pokud je schopno se přemisťovat, pokud je schopno vykonávat určité pohyby, dá se o tom prohlásit, že ta hmota je živá. A lidský pohyb potom chápeme jako změnu polohy těla nebo segmentů. Když se na to podíváme z hlediska fyzikálního, tak ten lidský pohyb není nic jiného než přenos hmotnosti z jednoho bodu do bodu druhého. Já se o té energetice ještě potom chvíli budu bavit, protože přes tu energetiku se dostaneme na ten základní problém, který je v současnosti velmi diskutován, a to je otázka tělesné hmotnosti. Hmotnost jakožto důsledek chování člověka, jakožto důsledek příjmu a výdeje energie, a tedy jakožto důsledek přiměřeného pohybového programu. Tady bych si dovolil zpočátku dát pár takových čísel, která jsou do jisté míry varující. Z posledních údajů, protože ta statistika WHO se stále mění, to je Světová zdravotnická organizace, a ta v roce 2011 publikovala, že 10% všech úmrtí na světě je přímo způsobeno nedostatkem pohybu. 33% celosvětových úmrtí je jednoznačně ovlivněno nedostatkem pohybu. Takže podívejme se na tato čísla, že třetina lidí by mohla žít déle, kdyby se chovala tak, jak se chovat má, nebo jak by bylo žádoucí. Na druhou stranu platí, že 31%, to znamená ta třetina populace, což prakticky odpovídá těmto číslům, má
ten deficit, který je spojený s nedostatkem pohybu, to znamená, existují určitá minima doporučení a 31% světové populace toto neplní. Tady chci jenom upozornit, že vlastní mortalita není jenom otázka chování nebo jednání, ale je to samozřejmě také otázka genetiky, to znamená, co jsme dostali nebo co jste dostali do vínku od svých rodičů. Pohyb je základní životní potřeba. K těm životním potřebám základním se počítá výživa, rozmnožování. A ten pohyb je jedna z těch základních životních potřeb. Co je podstatný, nebo podstatné, nedostatek pohybu nebolí. Většinou to začne bolet, až když si vezmeme na sebe maturitní šaty, nebo řekněme z nějakého období 10-15 let zpátky, a teď se do nich nedostaneme. Tam to začne bolet, protože to musíme stahovat a nemůžeme se třeba nadechnout. A další věc, že potřeba není-li kultivována, zaniká. Já vám ukážu za chvíli obrázky, jak to asi vypadá, když lidé, hlavně teda u dětí, když jim nevytvoříme podmínky, aby se mohli hýbat, tak jak ta potřeba rychle zanikne a jak potom máme obrovské problémy, jestliže chceme třeba v případě kardiaku organizovat určitou rehabilitaci, jaké máme potom problémy, aby ty lidé systematicky něco dělali. Tady je třeba si zmínit dva pojmy, které se běžně v této situaci používají. Všechno je, obojí je svázáno s nedostatkem pohybu. Ten běžně používaný pojem hypokinéza z latinského slova je nedostatek pohybu, ale to není nedostatek pohybu způsobený nějakou objektivní příčinou. Třeba nemoci nebo zraněním. Ale je jednoznačnou příčinou je lenost. A toto je příčina u 90% těch lidí, kteří mají ony pohybové deficity. A pak je druhý pojem, to je inaktivita. To znamená, to je nedostatek pohybu, který je způsoben z objektivních příčin. Tady zase můžeme mluvit o relativní, to znamená, jestliže si zlomím nohu, tak určitou dobu jsem nepohyblivý, ale jestliže se mi to vyhojí, tak se mohu pohybovat dál. A pak jsou to absolutní, to jsou třeba některá neurologická onemocnění nebo nekompenzované kardiaci, to znamená změny na srdci a podobně. A to už jsou potom absolutní kontraindikace, které brání k tomu, aby člověk se mohl hýbat. Když se bavíme o množství nebo nemnožství pohybu, tak je třeba definovat, co to je, nebo na čem se v současné době shoduje ta odborná veřejnost v případě minimálního objemu pohybu. Toto platí, prosím, jestliže lidé jsou v plném pracovním zatížení, tak by měl absolvovat ten člověk v průběhu týdne zhruba 90, lépe 120 minut pohybu. Tady chci jenom upozornit na jedno číslo, které se sem dostává ze zámoří, protože poslední dobou všechno se snažíme přebírat ze zámoří, i když v mnoha případech jsou to nesmysly nebo nevhodné věci, tak v Americe průměrný denní úsek nebo denní vzdálenost, kterou ten člověk ujde, je 300 metrů. A většinou je to mezi lednici a televizi. To je celková pohybová zátěž. Vypadá to potom tak, že jsou státy v Americe jako Georgia, kde mají třeba 80% obézních dětí. My na tom nejsme zase tak špatně, ale už těch obézních máme v současnosti 12% a těch dětí, které mají problémy s nadváhou, nebo které mají problémy s nadváhou, těch už máme 31%. A neustále to letí nahoru. U dospělých, když už jsem to nakous, máme u žen zhruba 52% s nadváhou, u mužů jsme na tom o něco hůř, asi o 0,5% jsou horší. Okolo 30% je obezita. Takže tuto normu v současnosti plní zhruba 16 až 18% lidí. Je zajímavá věc, když se potkáte s pacientem, který přijde z koronárky, kde ještě má to zažitý, jak je všude opleten drát, jak se o něj všichni starají, tak vám slíbí všechno. Nebudu kouřit, budu se hýbat, budu jíst, budu dělat všechno možné. Za 2 měsíce, pokud to přežije, je tam, kde byl předtím. Ta recidiva je neuvěřitelná a jestliže ten člověk se nestotožní s tou skutečností, že je třeba ten pohyb brát jako nezbytnou nutnost, pak ta recidiva je obrovská. Co je zajímavá věc, ať se zeptáme kohokoliv z vás,
jestli, jaký máte názor na to, že ten pohyb je nebo není potřebný, všichni odpovědí ano. Jak to, že to ano v realitě plní jenom takhle malý procento lidí? No je to ta nátura člověka, který stále, dobře, tak mně se ještě nic nestane, dneska toho ještě nechám, zítra toho nechám, tak ono se nic neděje, on ten infrared trefí souseda a já se z toho nějak dostanu ven. Ovšem to je velice chybná filozofie a ta situace, když se podíváme na střední dobu života v České republice, nebo v České republice, tak u mužů je okolo 76,5 roku, u žen 79, ale Japonci, málo kdy vidíte mimo zápasníka suma, že by byl tlustý Japonec, ty jsou na tom o 10 let líp, 86 let a 89 let u žen. A 10 let je už poněkud velký rozdíl. Víme třeba, že obezita zkracuje střední dobu života o 7 let. To znamená, máte-li zvýšenou nadváhu, řekněme body mass index vyšší než 30, tak si zaděláváte na problém v tom smyslu, že si zkracujete automaticky dobu života. Nedostatečná tělesná znatnost jsou další 2 roky. Takže jestliže vedete takový ten kavárenský život, který je někdy velice příjemný, tak 9 let si odečtěte od střední doby života. Samozřejmě je tady takový ten příklad, to vždycky nás utřou s tím, co Churchill. Ráno 0,5 litru whisky, bez doutníku ho nikdo neviděl, no jenže je třeba si uvědomit, že v jeho rodě se všichni dožívali 98, 99 let a on jenom 93. Takže oproti tomu střednímu průměru, co měli v rodině, přece jenom těch 6 let víceméně prošustroval. Ale tady jedna věc důležitá, když už jsem na to narazil. U toho životního stylu je třeba, aby tam bylo co možná nejméně razantních změn. Ten Churchill, když už jsem ho zmiňoval, tento režim měl naprosto pravidelně. Každý den se ráno probudil, vypil 0,5 litru whisky, zapálil si doutník, po obědě si zasedal, jedl takový dobrý věci jako mozečky, to všechno plave v kolesterolu. Ale ten základní problém byl, že on ten život měl, možná, že to špatně zní, monotónní. To znamená pravidelné. A ty extrémy a ty změny jsou to nejhorší, k čemu může dojít. A teď je tady jedna věc, která je velice zajímavá. Proč se lidi nehýbou? Co uvádí jako důvody, že se nemají ten patřičný pohybový režim? To nejsou jenom naše data, to jsou data, která platí vlastně celosvětově a když to vemete, tak všichni máme strašně málo času. Zamyslete se nad tím, jak jste na tom vy. Druhá věc je špatný počasí. Samozřejmě na to, abyste se mohli hýbat, tak všichni myslí, že musím si koupit boty, které budou stát 3,5 tisíce a ty přece si nenechám zmáčet někde ve vodě. Třetí věc je nevím jak, což je kritický, protože všichni v České republice procházíme tělocvikem na základní, na střední škole, ale i na vysoký. Co v nás teda ten tělocvik zanechal? Je to tělesná výchova. To znamená, vychoval nás k tomu, abychom se hýbali. Vychoval nás k tomu, co máme dělat, jak máme dělat. Ne. No a to poslední je to nebezpečné. Když se podíváme na to z druhé strany, proč se lidé pravidelně hýbou? Tak. To první je úprava vzhledu. Vemte si, když se podíváte na vládu, všichni mají falešní zuby, všichni to ukazují, jak to mají udělaný, nikdo prakticky není tlustý. To znamená, ta úprava vzhledu je prvotní. Druhá věc je redukce hmotnosti. Ta fitcentra a všechna ta zařízení placená, kde i u nás my děláme služby pro úplatu, protože potřebujeme nějakým způsobem udržet laboratoře v chodu, tak ta úprava hmotnosti je jednoznačný důvod. Bohužel tady je jeden problém. Řada lidí si myslí, že třeba jestliže mám větší břicho, to zná ten abdominální tuk, což je pro pány typické, takže existuje cvičení, které mi jenom zredukuje ten tuk. Což je samozřejmě hloupost, protože jestliže budu redukovat tuk, redukuju ho centrálně. Neexistuje cvičení, které by dokázalo lokálně změnit nebo odebrat tuk. Udám je to samozřejmě na hýždích a na zadku. Třetí věc, která se ví a která jednoznačně, proč se ty lidi hýbou, je redukce pracovního stresu. Možná, jestli si to zkusili na vlastní oči, to znamená, jestliže dlouhodobě děláte třeba spirituální nebo duševní činnost, začnete mít najednou mžitky před očima, tak stačí se zdvihnout, na 5 minut se projít, 2x víc ze schodu dolů a můžete pokračovat dál.
A proč to uvádím, je, že současná veškerá jakoby státem podporovaná reklama nebo státem podporovaná intervence z hlediska nedostatku pohybu je postavena na zdravotních důvodech. To znamená, hýbeme se proto, aby jsme byli zdraví. Ale my potřebujeme ovlivnit tu generaci těch 15 letech, 16 letech, protože tam to začíná. A ty o zdraví nemají ani páru, pokud nemají problémy. Takže používáme na to zcela nevhodný způsob motivace těch lidí. To je totéž jako před 30 lety, minulý režim zase prvotní bylo úprava nebo ovlivnění zdatnosti. Protože se předpokládalo, že voják s flintou na zádech bude více zdatný, rychle uběhne k těm západním hranicím a tam ty imperialisty bude honit rychleji, než když nemá tu zdatnost. Takže je třeba i v tomto směru uvažovat, zda to, jak tak činíme, zda je to správně nebo ne. Tady prosím je velmi stručný přehled toho, co je doloženo, co ten pohyb může ovlivňovat. Tady je to v negativním smyslu, to znamená nedostatek pohybu. Snižuje zdatnost. Zvyšuje nadváhu, obezitu. Tohle to je velmi důležité, to znamená ovlivňuje tělesné složení, myšleno hlavně svalovou hmotu. Možná, že jste zaznamenali pojem sarkopenie. To je tak fyziologické ubývání svalové hmoty v současné době. A ta sarkopenie znamená, že ten člověk přestane být nezávislý. To znamená, musí být určitá služba, která by mu došla nakoupit, která se o něj postará. Tady je, prosím vás, jedna věc důležitá. Jestliže ta svalová hmota není stimulovaná, tak zhruba od věku 24 let ztrácíme okolo 0,5 až 0,7 ročně svalové hmoty. V 60 letech máme někde okolo 30 těch sarkopeníků, to znamená ty, kteří už vyžadují tu pomoc vnějšku. V 80 letech je to 60. A velmi jednoduše se to dá odstranit přiměřenou pohybovou činností. Práceschopnost, víte, že policajti i vojáci a na řadě těch rozhodujících míst se vyžaduje určitá zdatnost, protože se ví, že přiměřená úroveň zdatnosti znamená lepší pracovní výkonnost a hlavně sníží procento výskytu chyb. Pak je tady celá skupina těch zdravotních benefitů, kardiovaskulární onemocnění, krevní tlak. Tam jenom chci upozornit, že krevní tlak jsme schopni pohybem ovlivnit na systole zhruba o 7 až 9 mm a na diastole o 2 mm. Byť se to zdá velice málo, protože současné doporučení pro dospělé středního věku na systole je 139 mm, že těch 7 mm nebo 9 mm že je strašně malá hodnota, ale hodnota je to velice významná, protože jestliže budu mít 145 mm, už musím brát nějaká antihypertonika a jestliže se mi podaří se dostat po těch 140, nemusím brát žádná antihypertonika. To znamená, je to lacinější, nehuntuju si organismus těmi dalšími látkami, na které jsou tyto věci navázány a podobně. Dvojkový diabetes je velice diskutovaná záležitost v současné době, protože se stále hledá, jak je to s tou genetickou předurčeností, jaká je anamnéza a podobně. Ale ukazuje se, že ten přiměřený pohyb vede k tomu, že se mění dietní návyky, upravuje se v podstatě struktura té svalové hmoty a může docházet k nižšímu výskytu diabetesu. My jsme teďka řešili diplomovou práci, kde kluk, student náš měl diabetika dědečka, babičku, matku, sestru sám, ale protože se stále hýbal, tak on ve 23 letech diabetek nebyl. To znamená, ukazuje se, že ta dlouhodobě provozovaná pohybová aktivita by mohla ovlivnit, prosím vás, mohla ovlivnit i výskyt toho diabetesu. Osteoporóza, další věc, dekalcifikace. To je věc, která čeká nás všechny, ženy o něco dřív než muže, ale dlouhá léta se tvrdilo, že pohyb v gravitačním poli je zásadní prostředek pro snížení osteoporózy. Ano, je, ale není jediný. Ukazuje se, že bez hormonální podpory nejsme schopni tu osteoporózu tlumit. A druhá věc je, že v případě hormonální podpory se ukazuje výrazně zvýšený výskyt karcinomu. Takže otázka zní, co je spouštěč karcinomu. Osteoporóza? A nebo jsou to ty hormony?
Takže teď jsme na začátku a znova se snažíme zjistit, o co se jedná. Imunitní systém, to je docela zajímavá věc. V případě nízké zátěže je ten imunitní systém posilovaný, v případě vysoké zátěže je ten imunitní systém naopak zeslaben a u těch sportovců je velký problém vitaminizace, taková ta zvýšená náchylnost k infekcím. Jedno z těch důvodů, kterým se to vysvětluje, je mechanické porušení těch bílých krvinek. Z hlediska psychického napětí, to věděli už dlouho, věděli v amerických basách nebo věznicích, že když nechali boxovat třeba ty svěřence mezi sebou, tak už jim nezbývalo vlastně síla, aby mlátili dozorce. No a my jsme to zkoušeli v Bohnicích za ředitelování pana doktora Vašného a docela to fungovalo. Tady je další věc, sociálně patologické jednání, to jsou drogy. To si neopomenu připomenout, zhruba před 20 lety jsme přišli s tím, že by bylo rozumné ty narušené skupiny, dát jim určitou náplň volného času, tedy pohybem. Svého času Bem a Parta Pressel se nám vysmáli do očí, že co to kážeme za bludy, že to takhle nejde. Podívejte se, jak vypadá teď vlastně léčení narkomanů ve skupinách prací, pohybem, jednoznačně se ukazuje. Je to velmi jednoduchá věc, jestliže nemám volný čas na v podstatě zkoušet všechny možné tyhle chemické látky, no tak pak se to riziko sníží. A to poslední je vlastně aktivní životní styl, to znamená úprava životního stylu. Co je důležitá věc? Ten pohyb jako takový, i když o něm všichni mluvíme, tak on bohužel v mnoha případech je nepříjemný. V tom smyslu, že se musíte potit, jestliže nemáte zkušenost, tak je to i bolí. A není to zkrátka pro mnoho lidí příjemný. Většinou to může skončit tímto způsobem. Ale dá se vypěstovat závislost na věku. A ta závislost na věku je dána tím, že jestliže dětem v tom věku mezi prvním a třetím rokem připravíme podmínky, aby se mohlo hýbat, protože tam je to o podmínkách. A druhé rozhodné období je 6 až 7 let. Jestliže v tomto období se ty děti setkají s přiměřenou nabídkou pohybového zatížení nebo pohybových aktivit, tak tyto aktivity vyžadují celoživotně. To je problém, třeba my, když jsme začínali se seniory, protože u nás dlouhodobě děláme i seniory, tak jsme hledali v Sokolech lidi, kteří byli dlouhodobě aktivní. Všichni do jednoho cvičili prakticky od toho nejmladšího školního věku. Měli jsme tam i 102letýho Sokola, který když cvičil na hrazdě, tak jsme se všichni báli, co se stane, ale nikdo jsme si to netroufli udělat. Ovšem byl tam jeden problém, že ta demence byla tak obrovská, že netrefil, bydlel blok vedle a musel pro něj přijít syn. Takže takový to, co se prohlašuje, že fyzická zdatnost automaticky rovná se i duševní zdatnost, není pravda. Ale je třeba, aby přiměřená úroveň zdatnosti byla a pak se dá předpokládat i přiměřená úroveň té spirituální zdatnosti. Pro realizaci pohybové aktivity je vždycky třeba posoudit takzvanou pohybovou způsobilost. Ta pohybová způsobilost není nic jiného, než musíte ten pohyb umět, to znamená, nemůže nutit člověka jezdit na kole, jestliže na tom kole neumí jezdit. Ale jestliže na tom kole umí jezdit a teď ho postavím do kopce, který má stoupání 20 stupňů, tak musí mít také přiměřenou úroveň svalové síly. Takže rozhodující při jakýkoliv činnosti je zaměřit se na to, jak vypadá svalový aparát, zda tedy ten svalový aparát je schopen zajistit, nebo není schopen zajistit tu konkrétní pohybovou činnost. Tohle, prosím, jsou údaje, které vycházejí ze studií, které měly zhruba asi 18 000 dětí, které jsme u nás dělali v rámci výzkumných záměrů, a ty ukazují, jak se mění, nebo jak klesá objem pohybu. Toto bylo děláno v době 85 až 2005. Samozřejmě pokračuje to dál a v současnosti ta situace je ještě horší. Takže vidíte, že s rostoucím nebo s postupem věku, ne s postupem věku, s vzhledem k současné době se neustále snižuje ten objem toho realizovaného pohybu. A tady je úmyslně vytažený ten rok 96, protože v tom roce 96 došlo, tady je to sledováno na výskytu obezity, došlo k zásadní změně přírůstku nebo změny ty obezity u těch dětí. Totéž platí u dospělých
A to platí nejenom o obezitě, ale o celé řadě dalších problémů, jako jsou třeba alergie. Vše okolo toho roku 1996 začíná skokově narůstat a jedno z těch možných vysvětlení je, že okolo toho roku 1996 ten objem těch realizovaných pohybových aktivit už klesl pod tu biologickou potřebu a už jsme tedy deficitní. A ta deficit to znamená, že ten organismus se začíná chovat jinak, než by se měl chovat, je náchylnější k těm vnějším infektům a podobně. Tohle je další zajímavý graf, který chci jenom uvést tím, že pan profesor Morris je Angličan a ten byl první, který vlastně prokázal vliv pohybu. Je to ta známá studie z Londýna v roce 1953, kdy sledoval pošťáky a řidiče autobusu. V té době ještě pošťáci nejezdili jako v současnosti autem, ale chodili pěšky a jezdili. No a ten vlastně prvně prokázal, že ten pohyb může mít pozitivní vliv. Další studie pak byla až o 30 let později z Paffenberger v roce 1986, který podobnou studii udělal na pracovnicích doků a absolventů v Bostonu Harvardské univerzity. Co ten graf znamená? Jestliže vyjdeme z toho, že máme tady toho Američana nebo někoho, kdo prakticky se nehýbe, tak tady má 100% mortalitu. Řekněme v procentech. Ne, že by každý musel umřít, ale tady je nejvyšší počet úmrtnosti na nemoci srdce. Jestliže toho člověka uvedeme do pohybu, to znamená alespoň jednou nebo dvakrát týdně se jde na těch 10-15 minut projít, nebo si jde zacvičit, tak tady je ten největší skok. Pak, jestliže cvičí třikrát týdně, z tohoto pohledu to už nemá žádný vliv, musel by trénovat, to znamená musel by cvičit každý den. A z toho plyne jeden závěr. To nejdůležitější je změnit u těch lidí to chování. To znamená, z toho sedavého způsobu života je převést do toho, aby alespoň dvakrát v týdnu, třikrát v týdnu, ideálně by bylo denně, kdyby vystoupili od tramvaj dřív a prošli ten poslední úsek pěšky a to by mohlo stačit, já ještě o té chůzi se budu zmiňovat, by mohlo stačit na krytí toho deficitu. Takže prosím, toto si uvědomte, že toto je zásadní věc, to znamená změnit chování těch lidí. No tak ty jsou zdatní. Stačí. A to jste mě nahrál na smeč, protože když se na vás podívám, tak vy jste možná v těch 7%. Ono se ukázalo, to je tak záležitost asi 3/4 roku, nebo roku, že i lidé, kteří mají větší hmotnost, to znamená, jsou takový, bych řekl, barokní typy, jestliže mají pohybový režim, tak mají lepší prognózu střední doby života. Ale to se týká 7-10% populace. To je obézní. To znamená, nelze, zase by to nebylo vykládáno tak, a teď si sednu na zadek, teď se budu krásně dávat 3x, 4x denně 8 knedlíků a podobně, a pak se budu projet. Můžete a nemusíte být v té skupině těch 7 nebo 10 lidí. To je teď, co jste narazil, to je totiž základní trend, na který se teď shodujeme, když už jste na to, tak to asi. Stát dává do podpory pohybu a sportu zhruba 2 miliardy ročně. Je to poměrně velký podíl. A to není vrcholový sport. Ale to jde do sportovišť, třeba do škol a do všech možných zařízení. A v těchto oficiálních zařízeních v současné době toto využívá zhruba 20% populace. 80% populace se pohybuje někde jinde. A ten základ, který je, nebo který se v současné době doporučuje, využijeme ty aktivity, třeba když jdeme nakoupit, pokud nerealizujeme týdenní nákup, kde toho máme, že to neobejmeme, ale jestliže si jdeme koupit třeba jenom večeři, proč jezdit za 2 bloky autem? Jdeme pěšky. A v tom je totiž teď půvab celého toho snažení, který teď vychází. Tady jenom chci ukázat tu provázanost, že na tom lidském těle nebo na tom člověku nic nefunguje samostatně. Vždycky je to propojený. A tady máte pohybové aktivity, zdraví, aktivní životní styl, zdatnost. Pohybové aktivity ovlivňují nejenom zdraví, životní styl a zdatnost. Zdatnost zase ovlivňuje aktivní životní styl, pohybové aktivity, zdraví. To znamená, je třeba si uvědomit, že jestliže my uděláme někde chybu,
tak na tom člověku vlastně rozvrátíme všechno. A to je velmi důležitý a tento řetězec je docela dobrý si pamatovat. Další věc, která je důležitá, a to bychom si měli vždycky uměnovit, Mendel to už věděl, když dělal ty pokusy s hrachem, i když ten hrách těžko mohl trénovat, akorát ho mohl zalejvat, že každý výkon člověka je vlastně dán průnikem genetiky, to znamená těch dispozic, které my jsme zdědili, a tréninku, to, co děláme. Jestliže chcete být úspěšný hráč, nebo chcete být úspěšní hráči na housle, musíte mít absolutní hudební sluch a musíte se naučit noty a musíte se naučit hrát. V malování je to totéž. A tyto dvě věci, to zná ta genetika a ta výchova nebo ten trénink, se velmi těžko dají od sebe odlišit, ale to jsou dvě roviny, které ovlivňují každý lidský výkon. Takže budete-li mít fantastického trenéra nebo učitele, tak pokud na to nebudete mít, máte smůlu. Na druhou stranu, budete-li mít genetické dispozice vynikající a budete lenoši, ten efekt je úplně stejný. Takže je třeba se na to dívat vždycky z tohoto pohledu. Další věc, která je důležitá, všeobecně se ví, co se má dělat. Když se podíváte do jakékoliv na internet, všude máte doporučení, jak se hýbat, co dělat, co byste měli dělat, jak byste měli dělat. Ten základní problém je, jak dostat tyhle myšlenky mezi lidi. Takže zvýšení objemu pohybu, základem je osvěta a komunikace. Všechny intervence, kterými děláme, tak vždycky začínáme tím, že na začátku ty lidi musíme poučit, musíme je takzvaně edukovat. To znamená, musíme jim říct, co asi chtějí, co po nich budeme chtít, co to znamená, jak se mají chovat a podobně. Ten pohyb není jenom, že se jde projít, ale ten pohyb má jedno veliký plus, že ten pohyb znamená celkovou úpravu toho životního stylu. Když se budete chtít na 2 hodiny projít, tak určitě si předtím nedáte nějakou dvojitou večeři. Protože za chvíli to budete cítit až v krku, budete mít těžké nohy, tak už si to příště rozmyslíte a už se najíte předtím třeba 2 hodiny. Další věc, která je docela zajímavá, je otázka režimu denního režimu spánku. My jsme dělali kdysi studii, to chci jenom na to narazit, kdo občas si otevřete nějakou odbornou knížku, tak určitě jste narazili na pojem hormonu leptin. Leptin je hormon, který je odpovědný za tukový metabolismus. My jsme si s tím hráli, že jsme měli dámy po porodu a jednalo se teď o to, která vlastně z těch aktivit, které jsme jim doporučovali, bude nejlepší pro co nejrychlejší redukci hmoty. Takže jsme tam nabízeli spánek, úpravu diety a pohyb. Co myslíte, že vyšlo jako nejefektivnější? Spánek, protože spánek znamená, že ten leptin se vytváří jedině v noci. Když si dáte po obědě 2 hodiny, což je fantastický, ale tím neovlivníte ten leptin, tu úroveň toho leptinu. Takže z toho jasně vyplývá, že jestliže se chcete rozumně proběhnout, tak byste měli aspoň těch 7-8 hodin spát. Tak, abyste byli schopni nejenom odbourávat ten tuk, ale abyste byli schopni podávat i ten rozumný pracovní výkon. Dál, jestliže se podíváme, co ten pohyb může znamenat a co může ovlivňovat, tak v první řadě, a to je asi nejdůležitější, je ta funkce relaxační. To znamená, vycházíme-li z toho, že současnost je charakteristická tím, že klesá fyzický, ale stoupá psychický stres, tak pomocí toho pohybu můžeme ten psychický stres regulovat. Zase taková poznámka, 75% infarktu je v současný způsob jen ne fyzickou zátěží, ale nekompenzovanou psychickou zátěží. Bohužel v České republice si každý, jestliže vyhledáte třeba psychiatra, tak v tu ránu se na vás všichni dívají, no jo, ale vrátí se o tamtať nebo skončí v bohnici. A přitom psychické poruchy se nedají řešit amatérsky. To musí řešit specialista. A na to se zapomíná. No a pak je tu ta role kultivační. To znamená, to je ta role, kdy chceme ovlivnit některý z těch parametrů, které jsou typické pro člověka. Ať už jsou to morfologické parametry, tam hlavně teda se jedná v současnosti o úpravu hmotnosti, a pak ty funkční, které přímo ovlivňuje výsledek toho jedince. Jestliže chcete ordinovat tu zátěž pohybovou, tak je třeba si uvědomit,
že aby to toho člověka minimálně bolelo v tom počátku, protože není problém jednou s někým udělat určitou aktivitu. Ale celý problém toho je, aby vám přišel po druhý, aby to začal řešit pravidelně. Tak musíte vybírat takové aktivity, které ten člověk dobře umí a které zvládá. To základní je chůze. Jste na ní, nebo jsme na ní většinou. Pokud, jak pan kolega naznačoval, kdo nemá auto, tak je na ní asi více adaptován. Ale pokud nejezdíme autem, tak ta chůze je skutečně základní lokomoční prostředek. A má celou řadu výhod. Já si je dovolím tady shrnout. Ta chůze, protože tam je, při té chůzi je vždycky jedna noha na zemi, tak máte možnost korigovat a je tam nižší procento zranění. Není tam letová fáze. Když běháte, tak vždycky letíte ve vzduchu a když se před váma objeví metr na půl metru díra, tak těžko už to ukorigujete, ale buchnete do ní. Takže proto je ta chůze lepší. Z hlediska působení na ten oporný aparát je důležitá věc, že v okamžiku chůze, to znamená v okamžiku kontaktu s tou podložkou, je ten oporný aparát zatížený zhruba 1,8násobkem hmotnosti. Když to při běhu je to trojnásobek. Proto pro lidi, kteří mají zvýšenou hmotnost, běh není ideální prostředek. Než srovnají tu hmotnost do té roviny, která jim nebude dělat problémy, pak proč ne? Další výhoda chůze je, že můžete komunikovat cokoliv. Nejenom, že sledujete, co se děje okolo, teď na podzim je krásný barvy listy a podobně, ale můžete i s někým jít, můžete hlídat psa, aby se někde neserval, aby vám dítě se nestratilo v lese. A to je všechno výhoda chůze. Při běhu to jde velmi složitě. No a to poslední je, že se dá realizovat prakticky za každého počasí. Což je jedna z velkých výhod. Tady je věc, kterou chci upozornit, co to znamená tenhle ten graf. Tohleto C znamená, kolik energie musíte vydat, abyste přenesli 1 kg hmotnosti po dráze 1 metru. Tahle ta tmavá čára je chůze a tohle je běh. V těch rychlostech, které jsou asi přicházejí v úvahu, to znamená od těch 3 do těch 11-12 kilometrů. Protože první námitka, jestliže někomu předepíšete chůzi, tak vám říká, no jo, ale to tak akorát chodíme do hospody nebo na rande, ale to nemá žádný efekt. Ale sami vidíte, že z hlediska srovnání s tím během na 7 kilometrech za hodinu, což už je vysoká rychlost, většinou ty rychlosti, které doporučujeme, je tady někde 6-5 kilometrů. Ale tady už ta rychlost, je, nebo ta náročnost, je stejná jako při běhu a při vyšších rychlostech to exponenciálně letí nahoru. U té chůze je jedna důležitá věc. Ta chůze vykazuje z hlediska rozvratu vnitřního organismu určitý minimum. To znamená, je to zhruba na 3,6 až 4 km za hodinu a tam je nejmenší dopad na kardiovaskulární i celkový systém toho organismu. To znamená, jestliže budete začínat a budete třeba rehabilitovat po infarktu a ošetřující doktor už vám řekne ano, už můžete se hýbat, tak je rozumné začínat tady v té oblasti okolo 4 km, kde je nejnižší rozvrat vnitřního prostředí organismu. Ale tady vidíte, že ta chůze, protože jsou tam velké svalové skupiny, jsou tam zatíženy posturální svaly, ta chůze je velice efektivní prostředek. Tady je to, co jsem naznačoval, zmiňuji ty dva pány, to zná Morice v roce 53 a Paffenbergera v roce 86, kteří vlastně první podali důkazy, bohužel ten Morice není příliš citován, protože tak, jak je to velká země, tak Američani si furt prosazují to v Paffenbergera, ale ta původní myšlenka a ta původní realizace byla právě udělána v Anglii už v roce 53 a nejvíce citována je tato práce z roku 86, to znamená, máme to 30 let, kdy se ví, že ten pohyb má rozumný dopad na člověka. Jestliže se budeme bavit o návrhu těch pohybových aktivit, tak je třeba vždycky vycházet z toho, že nesmíme vědomně ovlivnit zdravotní stav. U nás na fakultě je celá řada lidí, kteří vyběhnou tak asi nebo vyrazejí na ten sporták třikrát do roka. Oni by rádi častěji, ale po každý ty expozici skončí, že buď teda si natáhnou achilovku, nebo si natáhnou sval,
anebo dělají činnosti, na které nejsou připraveni a vždycky to skončí potom třeba měsíční nebo dvouměsíčním marodením. Takže to je první premisa. Musíte respektovat, co ten člověk umí, jestli umí ten pohyb nebo neumí. Tady je důležitá věc jedna, že jestli čím lépe ten pohyb umíte, tím déle nastoupí únava a tím méně to bolí. Takže proto, jestliže se chcete hýbat, tak vždycky byste měli se v první řadě ten pohyb naučit. Co je důležitý? Neexistuje naprosto bezpečná pohybová aktivita. Každá pohybová aktivita má v sobě určitou míru rizika. To znamená, jestliže navrhujete nebo budete chtít cokoliv dělat s dětma sami se sebou, vždycky prosím si nejdřív rozmyslete, kde by mohl být problém. To pozitivum je jasný, protože jste se uvedli do pohybu. Ale není dobré, aby ten pohyb jste byli zásobiteli koronárek nebo nějakých ambulancí ortopedických nebo podobně. Takže vždycky přemýšlejme o tom, jaký je tam nebo není tam problém, který by mohl nás velmi významně ovlivnit. Ty podmínky, které bychom měli respektovat, jsou takzvané vnitřní, to znamená stav z toho organismu, jaký je ten zdravotní stav, jak umíme ten pohyb, neumíme ten pohyb. A důležitá věc, abychom respektovali také vnější podmínky. Já se k tomu hned vrátím. Z těch poruch, které jsou to nejhorší, určitě znáte ty takzvaná náhlá úmrtí ve sportu. Ona se trošku změnila teďka metodika toho zpracování, že za náhlý úmrtí se počítá jenom ten, kdo umře na place. Jestliže umře druhý den v nemocnici, tak už neumřel při sportu. Ale ten základní problém, který tam je, to je totéž, co prosím vás, havárie, to znamená karamboly na autech. Proto to teď všechno jde takhle dolů, protože jestliže umře následně v důsledku úrazu při bouračce, tak už neumřel na místě a proto máme teď tak fantastické výsledky. A když jedete po ulici, tak se podívejte, jak to vypadá. Furt tam někde stojí záchranka, furt někoho z toho tahají a je otázka, jestli jsou to schopni přežít. Takže ty problémy jsou většinou daný arytmiemi. To znamená, jestliže chcete dělat dlouhodobě, nebo chcete se začít zabývat tou pohybovou aktivitou, tak by bylo docela rozumné si nechat udělat takzvanou echokardiografii, to znamená prohlédnout si nebo nechat si zkontrolovat, jak vypadají ty velké věnčité tepny, zda tam není aneurizma, to zná ta výduť, kde dojde ke zeslabení té stěny, a potom ten krátkodobá změna toho krevního tlaku může vyvolat perforaci a ten člověk vyteče dovnitř. Obecně platí jedna věc, že pokud samozřejmě nevíte, jak ten člověk je na tom s tím tlakem, a většinou ani sám o sobě to nikdo neví, protože pokud se nedostane na nějakého problému, tak doma už, aby si měřil krevní tlak, to není zas tak zcela běžný. Takže základní podmínkou je, že byste měli mít spontánní dýchání. To znamená, to dýchání by mělo být přizpůsobeno ty pravidelnosti a neměly by tam být takzvané zádrže dechu, takové ty krátkodobé apnoe, kdy třeba musíte, když já nevím, něco tlačíte, teď zadržíte dech. Tady prosím pozor na to, protože tady ty krátkodobé změny toho tlaku můžou být třeba 300 mm. Krátkodobě ta špička, ale je-li tam ta aneurizma, ta výduť, může dojít k její perforaci a vyteče dovnitř a je konec. Samozřejmě kvalita povrchu. Asi nikdo z nás nebude běhat, když jsou teď cesty na asfaltu plný listí, tak na to si musíme dát pozor, protože to samozřejmě klouže. Ale pozor na teploty. Přes 35 stupňů to není úplně ideální, protože ta termoregulace toho organismu už není dostatečná a už obtížně tam udržíte teplotu. Podobně při nízkých teplotách pod 15 stupňů také není úplně ideální se pohybovat a dělat nějakou zvýšenou tělesnou aktivitu. Samozřejmě atmosférický tlak. Je tady z vás spousta lidí, kteří velmi dobře cítí, když se mění vnější tlak, to znamená, když klesá ten vnější tlak. Na to jsou ty lidé citliví a měli bychom si na to dávat pozor. Pozor na světelné podmínky. To znamená, je fantasticky se jít večer projít, ale jít v lese, kde jsou pařezy a kde to neznáte v noci, téměř s jistotou si zaděláte na výrod nebo něco podobného. Tak, pojďme k té energii slibované. Obecně platí, že energie, kterou musíte při tom pohybu realizovat, to zná i ta energie, kterou potřebujete jakoby využít, spalovat, je závislá na intenzitě pohybu.
Ta závislost je nelineární a tenhle ten mocnitel N charakterizuje hustotu prostředí. To znamená, čím to prostředí je hutnější, to znamená voda, když byste byli v mrtvém moři, tak tam ten koeficient může být až 2,6. U nás v té sladké vodě je to někde okolo 2,1. Ve vzduchu to N-ko se blíží jedničce, takže to charakterizuje hustotu prostředí. Tohleto C-čko charakterizuje techniku pohybu. Čím lepší je technika pohybu, tím nižší je ten koeficient C a tím méně energie potřebujete. A jestliže vyjdeme z toho, že to množství energie uložené v organismu je konstantní, tam nejsou žádné významné rozdíly, tak z toho jasně vyplývá, že ty lidé, kteří nemají patřičnou techniku pohybu, jsou rychleji unavení. Tohle je základní rovnice, která se používá třeba v případě redukce hmotnosti nebo v případě jakéhokoliv popisu toho zatížení. Říká se tomu energetická bilance a charakterizuje vlastně příjem a výdej energie. Jinými slovy, jestliže příjem bude vyšší než výdej, tak ta energie, která tam přebývá, se může ukládat v podobě podkožního tuku, to znamená podobě tuku. Je-li tomu obráceně, může dojít k odbourání. Ano? Řinku, můžu vás poprosit? Jenom k té předcházející rovnici, jak jsem měl k tomu stylu. Když je teda špatný styl, tak člověk vloží víc energie na nějaký výkon. Takže teoreticky, když si zhubnu, tak to bude špatně. Takhle, pokud by to bylo hubnutí, tak jo, jenže ten problém je, že když to neumíte, tak vás to začne rychleji zbolet. To znamená, vy dřív se dostaví ta únava. Samozřejmě z tohohle pohledu, že bylo by dobře, abyste to neuměl, protože spálíte víc energie, je fajn. Ale máte ten druhý výsledek, že vás to začne dřív bolet. Děkuji. A abyste byl v pohodě, tak je vždycky dobrý, aby ty pohyby byly takzvaně zautomatizovaný. U chůze nepřemýšlíte, jestli jdete dopředu pravou nebo levou nohou. Jestliže budete dělat nějaký aerobik, když jsou tady děvčata, tak a když to u nás, když to kluci cvičejí, tak to vždycky skončí fiaskem, protože teď musí přemýšlet, mám jít dopravu pravou nebo levou. Jo, a než tohle udělá, tak oni už cvičejí něco jiného. Takže z tohohle důvodu v tom máte pravdu, ale z hlediska takového jak se tomu říká, tomu pocitu dobrýho bytí, je lepší, když to umíte. Tak, aby jsme dali dohromady ten takzvaný příjem energie, protože okolo toho se diskutuje, na internetu máte tisíce doporučení, tak ten takzvaný, nebo ten příjem je vztažený k takzvanému bazálnímu metabolismu. To znamená, to je metabolismus, který máte, když spíte, pro zajištění těch základních životních funkcí. Jinak nejvíc energie z těch chemických spotřebujete na produkci tepla. Abyste udrželi tu teplotu 37 stupňů, tak na to potřebujete přes 50% energie. Tam je třeba zajímavá věc, když jdete běhat s čepici nebo bez čepice. Přes tu hlavu vám utíká zhruba 10 až 12% energie. To znamená, jestliže byste chtěli hodně hubnout, tak byste neměli běhat s čepici. Protože tam spálíte víc energie. Tak, a to množství energie, protože vždycky je otázka, kolik toho teda mám sníst, protože existují takzvané energetické tabulky, tak pro ten převážně sedavý životní styl, to znamená, co to děláte vy, třeba když jsou tady středoškoláci, máte 2 hodiny tělocviku, tak stačí, abyste jedli, a to se dá najít, máte tabulky, kde si zadáte, na internetu zadáte si jídlo a vyhodí vám to energetický obsah, tak stačí, aby to bylo 120% toho bazálního metabolismu. Jak se počítá ten bazální metabolismus? Vidíte, že je to daný jednak. To závisí na pohlaví muži, ženy, pak to závisí na hmotnosti, na výšce a na věku. Ten originální způsob, jak se to počítalo, bylo z povrchu těla. Protože čím máte větší povrch, tím víc ztrácíte energie. Takže takhle se to dá spočítat a tím si vlastně můžete odhadnout ten příjem té energie. Teď, abychom sem dostali trošku fyziky, když jsme na Akademii věd, tak jak vypadá, jaké typy energie máte při chůzi? Tak ten první je kinetická, to znamená, pohybujete se. Ten druhý je potenciální, to znamená, vždycky při ty chůzi se vám to těžiště nebo ta náhrada zdvihne a klesne a pak máte rotační. Každý, někdo víc, někdo míň, hejbeme zadkem. A když se na to podíváte, ta kinetická, vzpomeňte na středoškolskou fyziku, je úměrná hmotnost čtverci rychlosti.
potenciální zase výška gravitační zrychlení hmotnost a rotační je přes moment setrvačnosti, který v sobě zase obsahuje hmotnost a jinými slovy z toho vyplývá, že energie pohybu lidského těla je vždycky závislá nebo přímo uměrná hmotnosti. A proto pro každou pohybovou aktivitu je žádoucí stanovit vhodnou tělesnou hmotnost. Když to bude zápasník sumo, tak ten má mít 150 kg, proč ne? Když to bude atlet, tak ten zase musí mít tu hmotnost podstatně nižší, protože na ten přenos ty hmotnosti potřebuje více energie. No a jak se teda jak se stanoví ta hmotnost optimální, tak většinou se na to používá takzvané stanovení tělesného složení. Tady máte několik modelů, které se používají. Tady máte ten chemický model, to znamená, vychází z těch jednotlivých složek, které v tom organismu jsou minerály, voda, karbohydráty, proteiny a tuk. Nebo se používá anatomický, kosti, orgány, svalstvo, tuková tkáň a tak dále. Ale nejčastěji se používá tenhle ten model takzvaně dvoukomponentní, kde se pracuje s tukem a s tuku prostou hmotou. Tady bych si dovolil ukázat, ten model se dá rozpracovat ještě o něco dál. Říká se mu takzvaný molekulární model, kde se pracuje s tou tukovou hmotou a ta beztuková hmota se dá rozdělit na hmotu mimo buňku, to zná to extracelulární, a na to body cell mass, to zná ta vnitrobuněčná. Platí tam že tento součet, protože ta beztuková hmota, jestliže budete mít dvoumetrovýho veslaře, tak určitě bude mít víc hmoty než nějaký maratonec, který má 165 cm a 40 kg, tak se dává do vztahu, aby se dali ty lidi srovnávat, dává se do vztahu ten ECM-BCM. A tady bych si dovolil ukázat tenhle ten obrázek, který je velice důležitý, aspoň z našeho pohledu, a ten říká si tolik. Tenhle ten poměr ECM-BCM charakterizuje kvalitu svalových hmot, jinými slovy, předpoklady svalů na pohybovou zátěž. A tady se prosím podívejte na to, že ve věku od 20 do 60 let se ty morfologické předpoklady pro pohyb prakticky nemění. To znamená, když vám bude někdo v 55 letech říkat, že už se nemůže hejbat, protože je starý, není to pravda, je jenom línej. Tohle je důležité. Jestliže ten člověk začne něco dělat, tak tady ten, třeba měl v tomto okamžiku měl tohleto, tak se to posune k nižší hodnotě. Ale tohle je strašně důležitý. Samozřejmě u dětí se to zlepšuje. Tohle je zhruba od 6 let až do těch 18 u děvčat, u 20 u kluku. Tam se ukončuje ten kosterní a svalový vývoj. A u seniorů, protože tam dochází k výraznému ubývání té svalové hmoty, se ty předpoklady pro tu zátěž zhoršují. Takže jenom znova uvědomme si, že v tom věku, kde většina z nás se pohybuje, není nejmenší důvod, pokud samozřejmě tam není nějaký zdravotní problém výrazný, abychom se nehýbali. Tady bych jenom ukázal tenhle ten parametr, tomu se říká spotřeba kyslíku, není to nic jiného než vlastně nepřímý měření energie a hodnotí zdatnost. Čím ten člověk má vyšší parametr, tohle jsou hodnoty prosím od vrcholových sportovců. U těch normálních je to o 30 ml níž, to znamená, tady by někde byla 50, tady by byla 30. Pomocí tohoto parametru se dá definovat takzvaná závislost. To znamená, jestliže nemáte určitou hodnotu, ta je někde okolo 13 ml, tak pak už ten člověk je závislý na vnější pomoci. Ale důležitá věc je, čím je větší procento tuku, tím ta zdatnost, nebo tento parametr, nebo ta zdatnost klesá. To znamená, máme-li vysoký procento tuku, automaticky si snižujeme tu zdatnost. Jestliže se podíváme na tu hmotu vnitrobuněčnou, na tu BCM, tak tady je to přesně obráceně. Čím ji máme víc, tím je lepší parametr té zdatnosti. Uvědomte si jenom tohleto, tomuhle se říká někdy koeficient determinace, který když vynásobíte s tem, tak dostanete v procentech, z kolika procent určuje tento parametr tu zdatnost. Ze 2/3. Takže to potvrzuje, že rozhodující je vždycky kvalita svalové hmoty. Podobně je tomu v případě toho ECM-BCM. Tady máte třeba závislost, to už je zase pronetrénovaný. Tady máte, jaká je závislost výkonu na šlapacím ergometru. Ten šlapací ergometr má tu výhodu, že
tam ty odchylky v technice šlapání nejsou tak velký jako při běhu. Tak tady ta závislost je skoro 67%. A podobně, když vezmete rychlostní, třeba 20 metrů běh, to se většinou dělá jako test určitý rychlosti, tak vidíte, že i tento parametr zase ovlivňuje ten výkon. To znamená, závěr z toho je asi ten, že to nejdůležitější v případě, chceme-li se s tím pohybem zabývat, musíme se pokusit ovlivnit tu svalovou hmotu. Další věc, která při této příležitosti se používá, je takzvaná mechanická účinnost. To znamená, to je, kolik z té energie, která je uložená v organismu ve formě chemické, se převede na mechanickou práci. Kolik myslíte, že jsou ty hodnoty, kterou převedete na tu mechanickou práci z ty chemické u člověka? Tam je ta veliký teplo, takže tady máte třeba hodnoty, jaký vycházejí u člověka. Jestliže máte, ještě chci říct jednu věc, ono to samozřejmě závisí na, zase na technice toho provedení pohybu, čím je ta technika lepší, tím víc dokážete ty energie využít. Ženy mají jednu velkou výhodu, oni mají větší podíl, mají lepší morfologii z hlediska dlouhodobé vytrvalostní práce, takže oni mají o 1 až 2% vyšší tu mechanickou účinnost. Ale podívejte se, veslování 10 až 16% horní končetiny, pádlování 12 až 15%, kolo okolo 23, chůze po rovině 20 až 25%, běh mezi 20 až 35. A těch 35 to už jsou super špičky, které mají, to jsou ty běžci na střední tratě, které mají tu nejdokonalejší techniku. Takže jenom prosím vás, znova chci upozornit, že tělo je poměrně nedokonalý stroj z hlediska mechanického výkonu. Parní stroj, když si vzpomenete, je na 18%. Jsme k tomu velmi blízko. Prosím. Takhle, to kolo znamená, u té rychlost tam není rozhodující rychlost, tam je rozhodující frekvence šlapání, frekvence otáček. Tohle to platí zhruba někde mezi 80 až 90 otáčkama. Samozřejmě hraje tam roli určitá rychlost, ale u toho kola je nejdůležitější, když budete jezdit na kole, abyste jezdili švihem. Kdo jezdíte na kole a jedete tím způsobem, že máte 30 otáček za to, tak z vás budou kulturisti, protože to se nedá utáhnout. Samozřejmě hraje tam odpor vzduchu. Odpor vzduchu při pohybu hraje roli od 13 km za hodinu. To znamená, jestliže budete chodit nebo běhat pomalej než 13 km za hodinu, tak se nemusíte zabývat s hustotou vzduchu. Samozřejmě, jestliže tam bude 20 pod nulou, tak ta hustota je větší než v případě, když je 30 nad nulou. Takže 13 km je kritická záležitost. U toho kola ta rychlost samozřejmě hraje roli, ale důležitější je frekvence otáček. Proto máte vlastně na ty, když máte přesmykače, a měli byste si vždycky nastavit tu frekvenci tak, abyste šlapali svižně. Když se podíváte na ty profiky, jak jezdějí, tak všichni to šmidlají. Nikdo z nich nejede takhle. No, protože tam využijete ty elastické a ty mechanické práce, to znamená ty elasticity těch kostí a těch svalů, tak, abyste jela dopředu. Takže frekvence šlapání, ne rychlost. Tak. Co je důležitá věc? Tím se dostáváme k tomu, co asi by bylo dobré se tady zmínit, a to je otázka, jestliže jsme se bavili o té hmotnosti, tak co je důsledek toho takové té v současné době nejčastěji diskutovaný problém spojený s nedostatkem pohybu. A to je nadváha a obezita. Navíc se ukazuje, ta nadváha a obezita znamená, že je to spouštěč celý řady, nebo znamená celou řadu zdravotních problémů. Ví se, že člověk s nadváhou nebo obezní má zhruba 80% pravděpodobnost, že bude hypertonik. Totéž je, že bude mít cukrovku druhého typu. Takže tady velký pozor, že ten pohyb je jediná možnost, jak vy můžete, samozřejmě za předpokladu, že upravíte dietu, jak můžete upravit hmotnost. No a samozřejmě jsou tady druhé věci, a to je otázka poruchového aparátu. Uvědomte si prosím, a to jenom chci upozornit, že ten kosterní a svalový vývoj se u žen uzavírá v 18 letech zhruba a u mužů v 21. A když se podívám na některý, nechci tady personifikovat, a když se podíváte po ulici ty čtyřicátníky, který má o 20 kilo víc, on měl v těch 18 nebo ve 20 měl třeba 65 kilo. A teď má o 90.
Co to znamená? Nejenom, že zatěžujete srdce, protože musí protlačit do ty hmoty více z krve, ale ten oporný aparát, zkuste si dát na záda 5 nebo 6 cihel. A teď s tím pokračujte, choďte a tak dále. Takže to je obrovský problém a na to se velmi často zapomíná. Když se podíváte po ulicích, každý co chvíli kulhá a už jsou tam endoprotézy kolenních kloubů a kotníků a kyčlí a tak dále. To je problém toho nadměrného zatěžování toho pohybového aparátu. A jeden z těch důvodů je i ta zvýšená hmotnost. Jak se dá hodnotit? Určitě jste slyšeli pojem takzvaný body mass index. V češtině se to překládá krásným pojmem koeficient tělesné plnosti. Je definovaný tímto způsobem. No plnost, podívejte se na ten obrázek. Je to plnost, ne? Jeho plná košile. Praškají na něm knoflíky. Jo. Ale antropologové tomu říkají koeficient tělesné plnosti. Protože skutečně, samozřejmě hmotnost a tak dále, je definovaný tímto způsobem. Tady máte normy, které platí pro děti, protože tenhle ten body mass index, když jste před 15 lety poslali do lepšího časopisu, že jste hodnotili tělesné složení podle body mass indexu, tak vám to s takovýma výsměšnýma poznámkama vrátili, cože to děláte. V současné době je to tak 10 až 12 tisíc článků, který pro ty epidemiologické studie, pro ty velké přehledové studie používají body mass index i u dětí. Takže ono se ty názory mění. Takhle to vypadá u dospělých. Zase tady došlo k jedné změně. Kdo jste tohle sledoval, tak tady bývala ta hodnota pro tu normu okolo 20%. A protože už se tady potkáváme s anorektičkama, kterých máme plný blázince okolo Prahy, tak jsme to muselo snížit a je to na 18,5. Tak. Ten základní problém, který je, ještě jednu věc, kterou chci a už budu pomalinku končit, je, jestliže narazíte na obezního a teď se s ním dáte do řeči a proč se nemůže hýbat, tak je to neuvěřitelné množství výmluv. To je na román, na co se všechno ty lidi vymluvějí. A nás zajímalo, zda teda je skutečně objektivní výmluva, že ten člověk, který má vyšší hmotnost, že ty jeho předpoklady pro ten pohyb jsou horší než u toho člověka z normální hmotnosti. Použili jsme proto právě tehle ten koeficient, to ECM, BCM. A podívejte, k čemu jsme se dostali. Tady máte děvčata, obézní nadváhu, normální hmotnost, jsou to poměrně velký soubory, chlapci, ženy, muži, seniorky. Tady je to trošku problém, protože ty seniorky ne všechny jsou ochotní tam k nám dojít, ale máme ty čísla o něco větší. A když se na to podíváte, tak nenajdete žádný signifikantní rozdíl, věcný ani statistický, v závislosti na hmotnosti. To znamená, není pravda, že hmotnost ovlivňuje předpoklady pro pohybovou zátěž, ty morfologické předpoklady. Ovlivňuje samozřejmě to, že když ten člověk bude takhle tlustej, tak se asi bude hlavně stydět, slíknout se do trenýrek, protože ono je to přece jenom neestetický, když to visí přes tu gumu, ale žádný objektivní důvod tam není. Samozřejmě je třeba říct, že obezita, když už jsme na ní narazili, je pouze ze 2 až 5% má objektivní příčinu, to znamená, je to nějaká endokrinní poloha. Tak zbývajících 95% je nevhodný životní styl. Nehejbou se a jedí víc, než je žádoucí. Předpoklady, jednoznačný závěr je, že až na 5% cirka jsou předpoklady pro pohybovou činnost nezávislé na hmotnosti. Tedy rozhodující příčinou toho, s čím se bohužel tady potkáváme, jak už jsem naznačoval na začátku, to znamená víc než těch 50% lidí, kteří mají nadváhu, je daná tím, že jsme líní. Já se v to taky počítám, protože ne vždy se mi povede něco pro to dělat, ale zaplať pánbůh si drží hmotnost od 17 let furt stejnou, i když ta struktura bude možná trošku jiná. A poslední 2 nebo 3 obrázky, které si chci dovolím tam dát. Jestliže chceme dělat tu pohybovou intervenci, tak se musíme vyjádřit k formě, to znamená, jak běhat, plavat, skákat, to už je jedno, co se líbí. Tohle je strašně důležité, jakou intenzitou, třeba jakou hodnotou srdeční frekvence, protože ta intenzita rozhoduje o tom, jestli
toho člověka pošlete na koronárku nebo pošlete ho do nemocnice, a nebo to přežije. Takže vždycky je důležitá ta intenzita. Samozřejmě doba trvání, zase pro vaši, jako řekněme, informaci, to nejkratší doba trvání, kterou doporučujeme a která už může mít prokazatelný efekt, je zhruba okolo 5 minut. To znamená, není nutný běžet na 2 hodiny. Ale jestliže se vám podaří ráno do práce se 5 minut tu jednu stanici vynechat a odpoledne to též, tak můžete ten základní deficit toho pohybu tímto způsobem napravit. Pak je to frekvence, jak často. Ideální by bylo ta doporučení, která sem přicházejí denně, aspoň těch 10 minut denně, při současné náladě nebo při současném stavu u nás se to velmi těžko realizuje. Pak samozřejmě je důležitá věc kontrola efektu. Na tady bych mám jednu poznámku, takové oblíbené téma jsou nášlapné váhy. To znamená, všichni si chtějí kontrolovat hmotnost. Tady jenom prosím vás, když budete mít nášlapnou váhu, šlápněte na ní zleva a šlápněte na ní zprava a když tam bude rozdíl víc než 0,5 kg, taky vyhoďte. S tím se nedá nic dělat. Jo? Takže taková ta lepší váha, protože jinak vážení je nejpřesnější laboratorní metoda, ale musíte mít dobrou váhu. Takže s tím vážením opatrně, když už jsme na to narazil, znám spoustu lidí, kteří se váží 3x denně, ráno, v poledne a večer a teď furt chodí a ukazují mi, jak se to mění. Uvědomte si, že si dáte ráno, vypijete kafe nebo něco takového, nebo se jdete vyčurat a v tu ránu je tam 20-30 deka pryč, takže s tímhle tím opatrně. No a jak to kontrolovat, to znamená, musíte tomu člověku říct, kdy se dá dostavit ten prokazatelný efekt. Tohle je důležitá věc, jenom když to chcete navrhnout, zdravotní stav, vysvětlit ty pojmy, které na něj použijete, protože musíte si hlavně rozumět. Já když na někoho z vás vybafnu, že musí dělat cvičení aerobní nebo něco takového, většina lidí neví, o co jde. A to je bohužel problém všech oborů. Některé obory to dělají záměrně, jako je třeba medicína, že používají termíny, které nejsou zcela srozumitelné, úmyslně nesrozumitelné, ale jestliže chci toho člověka ovlivňovat, aby on se mnou komunikoval a spolupracoval, tak si musíme rozumět. Musíme vědět, co ten člověk dělal, jak je na tom, co umí, tohle je důležitý. Proč? Jestliže budete chtít začínat dělat pohyb, zeptejte se sami sebe, proč to chcete dělat. Ujasněte si přesně, co chcete dělat. To je nesmírně důležitý. Nenechte se vyhecovat do toho, že vám někdo řekne, hele, máte velký zadek, musíte něco dělat. S tím opatrně. Určitě najdete někoho, komu se to bude líbit. Jo? A pak už je to rozvod, když už je to doma. Takže s tím opatrně měli byste vždycky si uvědomit a sami si uvědomit, nebo to, s kým to budete dělat, proč to chcete dělat. No a důležitá věc je, že nesmí se na vás to okolí dívat jako na exota. Když se budete hýbat, ideálně to pochopili staří sokolové, kteří do toho zatáhli celou rodinu. Takže vždycky je dobrý, když tam máte ještě nějakého kamaráda. No a tohle je to poslední, co tam je, že neexistuje, a to prosím vás, velmi je třeba mít na paměti, že není účel hry vyrazit do terénu a skončit na záchrance, ale je důležité, abyste se vrátili po svých, a abyste druhý nebo třetí den nebo za týden mohli vyrazit znova. Takže děkuju za pozornost. Děkujeme za zajímavou přednášku a dotazy. Tak já bych se rád zeptal, jestli máme představu, jakým mechanismem pohyb může snížit pravděpodobnost diabetu druhého typu. Zatím to nevíme. Usuzuje se o tom, že právě ten pohyb by mohl uvolnit některé, řekněme, hormony nebo stimulovat některé hormony, které by mohly sekundárně ovlivnit ten základní metabolismus. Ale není to úplně jasný. Hodně se o toho slibuje, protože teď je celá diskuze. Tohle to dělá profesor Bouchard, kde se snaží vlastně identifikovat gen obezity, který z těch genů je za to odpovědný, a jeden z těch možných případů, jak říkám, nám to vyšlo u toho kluka, to bylo neuvěřitelné. My jsme v počátku tomu nechtěli věřit, protože všichni z jeho okolí, kdyby to třeba byl jenom otec, tak znáte, tam je to vždycky diskutabilní, ale jestliže i matka byla diabetik, jeho prarodiče,
A on od malička se hýbal a ve 23 letech nebyl ještě diabetik. Ale co je ta jasná příčina? Zatím se to nedá jednoznačně říct. Dobře, děkuji. A ještě bych měl druhý dotaz. Vy jste mluvil o tom, že jste v Bohnicí zkoušeli pohybem snížit agresivitu a že jste měli nějaké úspěchy. Ale jako příklad jste uváděl tu věznici a tam bych zase řekl, že je logické, že tím, že ten box, jak si bych řekl, vybíjí tu agresivitu, nebo je to agresivní sport, takže se tím sníží agresivita. Ale jakým způsobem jste to dělali v těch Bohnicích? Tam jsme to dělali tím, že jsme s nimi dělali vlastně řízené cvičení. Jinými slovy, jsme s nima chodili a snažili jsme se je utahat. Těmi aktivitami, které jsme byli, pokud jsme je mohli dostat ven, jinak samozřejmě, když tam byly ty agresivní typy, tak tam byla tělocvičená, v té tělocvičně jsme vymýšleli všechny možná cvičení, která by jim odebrala část energie. Jinak upřímně řečeno, ten box, kolega Vaderhons zná profesor Trnka, to byl jeden z našich nejlepších elektrotechniků, to byl aktivní boxer. Takže není pravda, že každý boxer musí mít vymetenou hlavu. Když se ten box dělá velmi rozumně, tak je to vysoce efektivní činnost, která má komplexní působení. Samozřejmě nesmíte si nechat otloukat hlavu nějakým magorem, který do vás bude mydlit jako do pytle. Ale obecně, jak toho člověka dostanete do pohybu, tak on začne určitým způsobem spalovat energii. A jestliže ho dostanete ještě do ty situace, že nastoupí únava, protože únava je po každém zatížení. Jenom je otázka, jestli tu únavu musíte odstraňovat i hned, to znamená, už v průběhu toho zatížení zmizí, anebo na to potřebuje nějaký čas. A jakmile na to potřebuje delší čas, máte ho takzvaně na lopatě. Já mám bych chtěl naťuknout několik témat, kdy tím obecným čerchmantem nemusí být jenom lenost, jo? Já jsem třeba si uvědomil, že v mém širším okolí, ale i v rodině, jsem měl dva případy úmrtí přímo při sportu. A to kognitivně mě ovlivnilo, že jsem si říkal, sakra, ta kultura v té naší rodině možná vede k určitému typu chlapáctví, který může být nebezpečný. Zrovna tak, ale zase u mě, kromě toho chlapáctví, řeknu úplně opačný případ, já jsem měl tak dobrou partnerku, že jsme spolu vyvinuli dobrý způsob, jak koučovat muže na ženy a ženy na muže. Výsledkem toho byl, no není nebezpečný, když já vyprávím klukovi, jaká je holka, ale protože mě baví mluvit se ženama, tak já jsem se značně poženštil a přestal jsem vlastně mít vztah k sexu chlapáckej, mužskej, jo? To říkám jenom jako příklad, že to není všecko tak jednoduchý. Za další by mě zajímalo. Můžu na to reagovat? Určitě. Hleďte, tady jsou dvě věci. Samozřejmě každý chlap se chce předvádět. Máte kardiologickou rehabilitaci, máte takzvanou první fázi, to jsou ty lidi, kteří jsou na drátech, máte druhou fázi, kdy ten člověk je ještě v nemocnici a pak máte třetí fázi. Ten základní princip v třetí fázi, kdy ho pustíte domů, je, aby cvičil sám. Jakmile cvičí ve skupině, a jestliže ta skupina je navíc ještě koedukovaná, tak máte zaděláno na problém. Protože vždycky ten chlap se chce předvádět. Ale znova říkám, tohle je velmi zásadní věc, protože u toho by měl být vždycky erudovaný psycholog. Každý člověk reaguje trochu jinak. Já se omlouvám, že jsem to takhle zbagatelizoval, ale skutečně většina těch lidí je líná. No, většina, ne všichni. Většina. Ještě dvě otázky, nebo několik, já nevím. Euforie. Je možný u člověka, který by třeba prodělal posttraumatické nebo depresivní epizodu? Tento člověk sám sobě nevěří. Bylo by možno mu jako vzorek, jako ochutnávku, dát třeba trochu kyslíku, aby měl pocit, podívej se, když budeš běhat, že mu třeba nic nechybí tělesně, jo? Ale podívej se, takhle se budeš zase cítit, aby empiricky zažil znova tohle. Podívejte se, tyhle ty věci s tím kyslíkem, tomu se někdy říká otrava kyslíkem, zase muselo by se to pečlivě dávkovat. Určitě ta možnost tady je, ale musel byste to hlídat. A běžně se to zkouší, to jsou různý ty, ono se většinou dělá ty hypoxické stavy, ale poslední dobou se používají takzvané hyperoxické stavy. To znamená, že se zvyšuje to procento kyslíku, ale tady bych nedoporučoval to dělat amatérsky. Jo. To se musí kontrolovat. A vy, ta šance je. Jo. Ohledně těch aut nemáte statistiky, který lidi neměli auta? Podívejte se, v současné době to těžko získáte, protože to auto víceméně během toho života má téměř každý. A tlousne se po lécích proti bolesti?
Takhle, ne vždycky záleží, jaký to jsou léky. Většinou ty léky proti ty bolesti velmi často vedou k tomu, že oni vážou vodu. To znamená, může to znamenat tlousnutí, ale zase se to nedá bagatelizovat. Jo. Léky proti bolesti, co je bolest? Je třeba si uvědomit, co je bolest. Bolest je vlastně signál organismu, že dochází k určitému přetížení. A ten organismus se brání. A chce zamrzit tomu, aby nedošlo vlastně k destrukci, trvalý změně. Takže teď je tam bolest, ale na tohle zase jeden velký pozor. Jestliže budete mít lidi, tak vždycky je lepší, aby ten člověk byl lehký hypochondr, než takový ten tvrdolín, který ví, že teď přijde bolest, že já dostanu druhý dech a překonám to. To je strašně nebezpečný, protože jestliže nemá takzvaně na to natrénováno, to bylo na Běchovicích, bylo několik fatálních úmrtí, většinou to bylo teda selhání ledvin, protože tam je to otázka dehydratace a něco všechno možné dohromady. Takže na tohle pozor, vždycky je lepší, aby ten člověk si včas uvědomil, co znamená bolest. Z bolesti, který nesmíte přehlídnout. Anginózní bolest, křeče, taková ta zmatenost, jakmile ten člověk začne tak nějak pohybovat, vždycky by toho měl nechat. To jsou tři základní. Ještě taky otázka bolesti hlavy, na který se berou léky, že jo? To. Takže tam jde o to, zda je možno uspáchat atentát na člověka takovým traumatem, že začne brát ty léky proti bolesti a pak začne taky tlousnout. Je to možné. A poslední otázka, zda jste měli případ člověka, vy říkáte zdravý životní styl, to je jasný, to je dělaný na dobrý průměr společnosti. A když byste měl vysoce kreativního jedince, typicky umělce, ale ne takovýho, který chlastá samozřejmě, nebo třeba programátora, cokoliv vědce, a podle všech body mass index byste si řekl, ten už má být dávno po smrti. A on přece jenom žije, že jo? Třeba malý strnka přetejká z té klavírní ty a furt maluje. No, podívejte se, tohle je věc, která je velice diskutabilní. To je totéž jako případ s tím Churchillem. A jestliže vás chce někdo utřít, třeba se ukázala jedna věc, že kouření není zásadní rizikový faktor. V těch základních čtyřech rizikových faktorech je nedostatek pohybu, vysoký cholesterol, vysoký krevní tlak a diabetes. To jsou čtyři základní rizikové faktory z hlediska oběhového systému. Kouření už tam není. Takže my jsme se kdysi těžce chytli s paní docentkou, teď v současné době brzo paní profesorkou Králíkovou, kvůli tomuhle tomu z první lékařské fakulty, kde která na to má zase postavenou živnost a ta to nebyla ochotná připustit. Když si tady byl sprinter Janeček, ale to nechci dávat jako příklad, ten běhal dvoustovky nebo rovinky a tady měl jednu cigaretu a tady druhou. Vždycky doběh, položil, doběh na druhou stranu zase. A dožil se 80 let. Jo, takže ono, nedá se říct, na lidském organismu je to zajímavé, že není replika. Každý reaguje trošku jinak. To, co snesete vy, nesnesu já. To, co snesu já, nesnesete vy. Jinak otázka toho alkoholu, to je věc, která je velice špatná v tom smyslu, že alkohol v podstatě je velice energeticky bohatý. A nejenom to, že to destruuje z hlediska jako myšlení, ale bohužel vám to zadělává na velký problém s nadváhou. A já znám spoustu dám, které vypadají velice štíhle a sednou v hospodě a šoupnou tam 14-15 piv. Jo? Takže to je docela běžný a pak máte dámy, které jsou skutečně takovýhle a ty je tam dají taky, jo? Ale ten metabolismus má každý trochu jiný. Ano. Mám otázku k té obezitě a minimum testové baterie. Proč nebylo zde povídáno o, kromě body mass indexu, waist to hip ratio, poněvadž ze všech lékařských studií, pane profesore, a vy to určitě víte, vychází, na dvojku diabetes, na jedničku diabetes vůbec ne, ale na obezitu kardio riziko z jednoduchého měření za 30 vteřin páskovým krejčovským metrem, každá sestra, každý tělocvikář, každý z nás si může udělat přes boky a přes pupek. Ze všech studií lékařských pracuji 22 let v endokrinologickém ústavě, toto vyšlo. Já jenom jednu poznámku k tomu. Já s váma plně souhlasím, ale my nepoužíváme ten pas boky index jako indikátor obezity, ale používáme ho jako indikátor kardiovaskulárního rizika. Protože on byl konstruován trošku jiným poměrem. A my používáme spíš pro identifikaci toho tělesného složení, buď body mass index, nebo přímý měření tělesného tuku.
To znamená buď bioimpedanci nebo něčím takovým, ale z těch studií, co jsme mi dělali, tenhle ten poměr nám většinou vychází, že pak se dostáváme do NIHA kvalifikace, do dvojkovy, do trojkovy a tam to jednoznačně koreluje. Samozřejmě, jestliže mám ten poměr přes stovku nebo něco takového, tak pak je to jasný. Ale my spíš tenhle ten poměr bereme jako indikátor kardiovaskulárního rizika. Ne přednostně jako indikátor obezity. Ano. No jo, ale ze všech těch lékařských obrovských studií implicitně stupeň zánětu, recidivující infekty, vztah k subklinickému dvojkovému diabetu a to, co jsem říkal, index přes pupek a boky, vychází, a my jsme za to bojovali a neprobojovali, pane profesore, aby každý lékařský status začínal body mass indexem, tlakem, ale taky vice to hip ratio, neboli to, o čem jste teda umluvil. Já to beru, myslím si, že je to otázka spíš přístupu a hlavně cílí, co chci prokázat. My to samozřejmě děláme taky, jestliže děláme lidi z ulice, tak jednoznačně to bereme jako kritérium, ale spíš to bereme, znova říkám, ne prvoplánově jako indikátor obezity, ale jako indikátor kardiovaskulárního rizika, protože my jsme schopni identifikovat množství tělesného tuku. Tím nechci to vyloučit. Já jsem neřekl, že to vylučuju, ale ten pohled je trošku jiný. Ono těch studií, které dávají do vztahu všechno možné se vším, já připomenu jednu studii japonskou, které dali dohromady asi 20 000 dětí nebo středního věku a to byla spíš taková sexologická studie a tam vyšlo, že šlapání na šlapacím ergometru pohyb levou nohou je ve vztahu se sexuální aktivitou dospělého muže. Jo, protože nakrmili 20 000 údajů a sešlo se jim tam, že levou nohou všichni šlapali a že teda uvedli, že tyhle jsou sexuálně aktivní, takže my jsme si z toho dělali srandu a doporučovali jsme, když k nám někdo přišel. Já to nechci zlehčovat, prosím vás. Takže ono, některé ty studie, které jsou takhle postavené, jsou mnohdy zavádějící. A těch nálezů, které na tom člověku najdete, a který jsou v daném okamžiku třeba vycházejí ve vztahu s tím jednoduše měřitelným parametrem, je celá řada. Otázka je jiná, jak se to zachová, až najdeme parametr přesnější, protože toto je signál něčeho. Většinou ty somatické parametry znamenají určitý, jak bych řekl, vrcholek ledovce, protože ty vám vypovědí zvenku o tom člověku. To je otázka třeba ty cyanózy a tyhle těch některých projevů, který signalizují, že se děje něco vevnitř a vy to vidíte na povrchu. Já jsem vždycky obdivoval staré praktiky, který dokázal z pohledu na člověka dosáhnout to, co teď většina těch mladých doktorů musí zjišťovat pomocí přístrojů. Ale to se nedá naučit. Ten pohled na toho člověka, ten odhad toho, jak reaguje na to, jak se chová, jak má postavený bělmo, jaký má bělmo, jednoduchý pohyb je, jak si sedá. Tam okamžitě zjistíte, jak vypadá třeba ten kyčelně bederní bán, jestli tam jsou posturální svaly, jestli tam už je nějaká skolioza. To jsou všechno symptomy, které dobrý diagnostik dokáže odhadnout a dokáže posoudit. A v tom já jsem vždycky obdivoval ty staré praktiky, které co měli v ruce? Měli tonometr a fonendoskop. A na základě toho oni dokázali léčit a dokázali úspěšně léčit. A my jsme zahlceni přístrojema a mnohdy ani nevíme, co ty přístroje měří. To je velký problém současnosti. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, vy jste tam měl takový graf. A na tom grafu byla, kolik tedy jako je energetický výdej při chůzi v závislosti na rychlosti. Mm-hmm. A že 4 km za hodinu bylo nejníž. A to si mám představit, že třeba 2 km za hodinu je energeticky náročnější? Je, protože vy tam máte při těch 4 km na hodinu ještě ten pohyb plynulej. Když pojete 2 km za hodinu, tak to musíte zarazit. Jo? Protože to je tak pomalá rychlost, že se to nedá a tam nevyužijete ty elasticity a už děláte takzvané asynchronní pohyby. Zkuste si 2 km za hodinu. To když polezete po 4, tak řekněme by to šlo, ale když půjdete vstříznou tu klasickou bipedální lokomoci, tak 4 km musíte zarážet. A to už je ta asynchronie toho pohybu a už to roste nahoru. A to je právě výhoda, to je něco podobného, jako máte vodu v rybníku.
Při 4 stupních je nejtěžší. Při 2 stupních je lehčí. No je to otázka zase samozřejmě dlouhodobý vývoj, aby přežili ryby. A tohle je něco podobného je u těch chůze. I když neplavete ve vodě teda. No. Ale skutečně je to tak. A je to daný tou biomechanikou toho pohybu. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat na gen obezity. To je docela diskutované téma, tak jestli o tom něco málo nevíte, jak je to s genem obezity ve vztahu třeba ve výskytu v populaci třeba České republice a jestli ten gen obezity, jak je vlastně tam silný ten faktor dědivosti, to znamená, jak velký vliv při tom genu obezity má vnější prostředí, tedy i třeba příjem energie a jak velký vliv je ten genetický. Děkuju. Takže k tomuhle tomu v současné době se ukazuje, že ten objektivní přenos genetický u obezity je někde okolo 49,5%. Je to méně než 50. Některé ty studie říkají 49,3, některé 49,7, ale žádná z těch studií neuvádí 50. Ale je tam takzvaná příkladová genetika, která mluví o tom, že jestliže jsou oba dva rodiče tlustý, tak stejně z 75% bude tlustý dítě. To je ta vnější. Jo, my jsme nenarazili zkrátka, těch dětí tlustých máme hodně udělaných, ale nenarazili jsme na dítě z této rodiny, který by nemělo problémy s nadváhou. Protože ta rodina je spokojená s tím. Když máte tlustýho tátu a matku, tak pro ně je to abnormálně, když je hubený dítě. A já jsem z generace, kde bohužel, když už ještě můžu pokračovat, zdravý dítě byl barokní andílek. A tam je jeden problém toho. Jednou založené tukové buňky už se nikdy neodbourají. Ty jsou stále připraveny a ty lidi, kteří měli v tom věku, já jsem měl v jednom roce 20 kilo, to říkám na rovinu, jo. To znamená, byl jsem o 6 kilo víc, než jsou normální ty. A taky si na to musím stále dávat pozor a mám daleko větší problémy udržet hmotnost, než ty lidi, kteří byli šlánk. Ale já bych si jinak s rodičema nevydržel, protože ty mu nedáš najíst, nebo tak. A to tež bylo moje prarodiče, zase na moji matku. Takže tenhle ten problém. Takže objektivní genetika, 49,5%. Je to někde na počátku, není to úplně jasný s tím genem, protože ono vždycky ten gen není samostatný. Vždycky je to určitá skupina genů. A je otázka, jak dalece ho dokážeme identifikovat a jak dokážeme hlavně identifikovat i vztahy k těm dalším genům. A v tom je to zatím docela nejasný. Fakt je ten, že když si ti lidi nevědí rady s tím, tak většinou se to hodí na genetiku, protože tam se toho ví velice málo a máme výmluvu. Ale hodně se to už posunulo. Takže bohužel asi takto, jestli to stačí ta odpověď. Dobrý večer, já mám další dotaz. Četla jsem studii, že k fyzické zdatnosti stačí, když člověk bude 50% času, který sedí, stát. Že to je vlastně stejný, jako kdyby uběhl 2 maratony ročně. No, tady bych byl trošičku opatrný. Já jsem zásadně proti statickým pohybu. Ono, když sedíte, tak máte poměrně velký energetický výdej, protože musíte držet svý svou polohu. Sezení není statická zátěž, sezení je dynamická zátěž. Ale problém je trošku někde jinde, protože vy potřebujete zátěž takovou, abyste zvýšila průtok krve. Jestliže budete stát a máte zapojený v podstatě statický svaly a je tam svalová tenze, která se neuvolní při tom pohybu, tak máte sníženou průtočnost krve. A tam nejde o to zásobení, tam jde o to, abyste z těch svalů dostala ty živiny, které jsou většinou při delším stolí, vás začnou bolet záda. Ten důvod není jenom, že to je přetížený, ale že tam zůstanou některé metabolity v těch posturálních svalech, které byste při dynamické práci, myšleno v tom dynamickém, že je ta fáze, že ten pohyb se uvolní a zatíží, které by zmizely. Takže byl bych opatrný. Vždycky je lepší ta zátěž, kde je spojený a zátěž uvolnění. To je vždycky lepší. Vzhledem k času budeme s dotazy již končit. Zbytek nechám když tak na osobní konzultaci. Děkuji ještě jednou vám za pozornost a za zajímavou přednášku. Hezký večer.